2000 účinkujících z téměř stovky souborů z Česka a ze Slovenska. K tomu 250 folkloristů z exotických zemí, dny plné hudby, tance a zábavy. To je opravdu ve zkratce největší folkloristický festival v České republice a jeden z největších ve střední Evropě. Struktura festivalu je každý rok stejná, mění se ale její náplň a samozřejmě to nejdůležitější, tedy účinkující. Strahinský festival se od těch jiných festivalů liší právě tou dramaturgickou koncepcí, tematickým zaměřením programů. Ono je to teda velice náročné na přípravu tyto programy. Jiné festivaly zřejmě mají za sebou takový tým odborníků jako strážnice, protože my nemáme problém s tématy. My máme spíše problém každoročně do té struktury zařadit všechny ty nápady, které by se mohly předvádět. Nový nápad měli také tvůrci jednoho z pořadů Dětské strážnice, což je festival, který se stal součástí strážnických slavností. Cílem pořadu a hlavně dlouhodobého projektu Tady jsme doma bylo seznámit děti z jiných koutů naší vlasti s lidovými zvyky na Slovácku. Účinkující děti učili žáky jedné ze tří základní školy v Řevnici. Právě zde se představili mladí folkloristé z veselského souboru Štěpnička. Na pódiu se přitom proplétali spolu se členy dalších souborů z Břeclavi, Vlčnova a Brna. Hodně netypické pro nás a nečekané bylo pětihodinová zkouška ve čtvrtek den před vystoupením, ale tam se to všechno dalo dohromady. Vlastně celý program se proplétal, pět souborů dětských a navzájem tam měli různé vstupy a navzájem děti své tanečky učili ty druhé soubory. Děti se díky účinkování na festivalu dostali do společnosti nejen nejlepších folklorních souborů z České republiky a ze Slovenska, ale letos i z Bulharska, Turecka, Venezuely a také souborů z neklidné části Kavkazu, který měl mezi návštěvníky festivalu snad největší ohlas. Mimořádnou pozornost však pořadatelé letošního ročníku věnovali regionu, který se Slováckem sousedí a má s ním mnoho společného, tedy Valašsku. Přiblížil ho samostatný pořad Valašsko moje zdrávo buď, ale Valaši byli výrazní i v dalších částech programu festivalu. U regionálního programu letos padlo to rozhodnutí, že se bude týkat Valašska. Valašsko je jeden z hlavních regionů Moravy, je kulturně velice zajímavý. A je pravda, že už tady řadu roků neměl samostatný pořad. Strážnický festival přitahuje mnoho tisíc návštěvníků, kteří sem nepřijíždějí jen z blízkého okolí, ale i z velké vzdálenosti. Ani letos nechyběli milovníci folkloru, třeba až z Japonska. Sami organizátoři festivalu říkají, že o mnoho víc návštěvníků by už festivalový areál s památkově chráněným zámkem a parkem nemusel unést.